Čaute čaté, vítám vás z nového dílu Assassin's Creed 3 a jsme hned u té mise, která nevím, jestli bude fajn, ale uvidíme, no. Stefan, what is wrong? Where is Sam Adams? Who cares? I've been robbed! Vont me payer, ces scélérats de merde! Za co zaplatí, hele? Za co zaplatí? Kam jdeš? Aha, ale co ti vzali, hele? Co ti vzali, to by mě zajímalo, hele. A čau Teošani, jak se máte? Tak ti půjdeš jako další down. Ach jo, no. Tak nic, no. Tak já jsem se, že tě zabiju dřív, no. Čas strávený o tém konfliktu. OK, to je maximální jakože 11 sekund. V Kanadě by mi ti hajzlové vzali otce a tady v Bosnu. Oh, tak to je jakože dost smutný. Ale z cesty hoší. Oh, já jsem se tady bugl, kurva. To bylo nějaký štěstí. Jsem si teď myslel, že jsme se tam bugli. To bylo dost jakože nechutný, jak jsme se tam všichni bugli. Teda mě tam jakože bugli, jo. Ale kde jsou tady nějaký týpci? Tamhle dole jsou týpci. Hello, motherfucker, what's up? My se máme držet blízko cíle, no ale... Tak, čau. Tak co? Co uděláte, vy šmejdi? Pojďme hoší, pojďme je zmlátit. Už nejsou tu, co? Prvý ten nenapadne zabití jeho 10 nepřátel, ano. Jo, je čas bojovat, hoší. Je čas. Time to fight, hele. Prosím, už mě konečně poslouchej. Koho mám poslouchat? OK, vzali ti otce, tak to už je mi jakože dost jasný, ale co ti ještě vzali, hele? Můj pohár, trpěli jsi přetekl. No ale jasně, já nevím, co ti vzali, hele. To už je jakože... Čau, Teoši. To bylo dost sofost. Províte, jo, zabití nenápadném režimu, což jakože beru. A tak tady to bude celkem jakože těžký. Ahojda, jak se máte, brata? Nos. Kurva. No tak to jsem asi nějak nedomyslel. Tak, pojď ty šmejde. Ne. Ne, teď jsme to posarali, no. Yes! Kámo! Přesně na 0,0 vteřin! The fuck? Nebo to by sekundy, to je jedno, ale... hoši! Takový štěstí! Tak to jsem ani nečekal, že jakože... Že se tohle to stane, ale... Ale tam jsou nějaký šmejdi. Vím, co se tady bude dít, asi za chvilku. Ahoj, kámo. Ten si to jako... Jak si to umohl všimnout tady ten šulin? Už byl před ním a ne za ním, ty vole. No. Naštěstí jsou to takový tupci. Ještě jeden konec? Ten má... Cože? Já jsem myslel, že má ještě dostatek životů, ale jakože toto... Už má skoro půlku pryč, no, tak aby jsme se na to dávali větší bacha. Nebo větší pozor. Tady jsou nějaký typci. Bola sedla, va bene. Nevím vůbec, co jsem pověděl, ale je to jedno. Tak, ty šmejde, ty půjdeš dolů jako první. Easy. Nikdo nic neviděl, můžeme jít dál, Stefane. Nebo, je to Čepala? Nebo, jak se jmenuje? I suppose you want me to tell Johnson his tea just spontaneously combusted? Nonsense. Someone's responsible for this, and you will find out who. And if you can't, I'll gut you and find a smarter mongrel who can. What do we do? Create a window. Tečkem. Počkej, co jsem to viděl? Ne, já jsem se chtěl podívat, co to bylo. Oh shit. To co je toto? Why?
Hey, proč? You have no right to rob people blind. By decree of the British Parliament or not. British Parliament? I work for William Johnson. Johnson? And he's suffering cleanly. Please. Jau. Jau. Wow. To se pěkně bylo. What are the things you lost? The people listened to me only because I spoke the truth loud enough, which is worth 1,000 times the content of my footlocker. The English, they can keep my things. You did well tonight. I said I'd buy you an ale when you first helped me. In place of drink, I offer you my allegiance. For what it's worth. Your aid is welcome, and I am grateful. Now, I need to find Sam Adams. OK, naštvaný kuchař. OK, takže já vám děkuji, že jste se podívali na dnešní videjko, když tak tam něco úplně mějte zanechat like, či komentář, či odběr. A my se uvidíme u dalšího videjka. A máme plnou synchronizaci. Hej, a čaute.